Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Pozvání přijala Jana Maximová, dobrý den. Krásný den všem. Jana Maximová je celostní koučka závislostí. O tom, co to znamená, jsme se bavili v předchozím díle podcastu. Kromě toho jsme probrali závislosti, jaké mohou být, jak z nich vede cesta ven. A teď bychom se více zaměřili na závislosti u dětí a dospívajících. Jak můžou vyučující nebo i rodiče vlastně, pokud děti nebo studenti prokazují nějaký signály už počínající závislosti, jak můžou reagovat, jak jim můžou pomoct v tu chvíli, kdy si všimnou nějak něčeho jako nezdravýho nebo neobvyklýho? Určitě bych zkusila otevřenou komunikaci, kdybych se toho dítěte doptala, ale nastavila bych skutečně bezpečné prostředí tak, aby dítě vědělo, že ho nikdo nehodnotí, že ho nikdo nebude ani odsuzovat, ani hanit a že se může otevřít a že všechno, co řekne, je naprosto v pořádku. Určitě bych zkontaktovala adiktologickou poradnu, nějaké odborníky, kteří se specializují na náctileté a na závislosti u náctiletých, psychologi, psychiatři, terapeuty, adiktologi. A na základě toho odborného vyjádření by pak třeba i ten psychiatr nebo adiktolog mohl doporučit ústavní léčbu, což teda pokud už se tak stane, tak bych vřele všem doporučovala to absolvovat. Co když nás třeba poslouchá některý nebo některá dospívající a má pocit, že nevěří ani rodičům, ani vyučujícím? Co může dělat, když vlastně nemá v tu chvíli s kým mluvit? Určitě začít hovořit 100% nahlas a s někým. A ono asi úplně v první chvíli nevadí, když to nebude nějaký odborník, nebo to nebude maminka s tatínkem, nebo nějaký učitel. Ale je fajn si vybrat někoho, komu opravdu věřím a komu se opravdu dokážu otevřít, komu se můžu svěřit. Už jenom ta první fáze toho, že to ze sebe dostanu ven a že to dokážu někomu nazdílet, může být první krok k té následné pomoci. A pokud náhodou někdo nemá ani to nebo nedokáže sám v sobě, tak pak bych moc apelovala a požádala všechny ostatní k větší všímavosti. Všichni máme nějaké kamarády a přátelé a všichni je máme rádi, takže pokud bychom viděli, že třeba nám nějaký spolužák se projevuje tak, jak jsem říkala před chvílí, tak je dobré třeba to nazdílet tomu třídnímu učiteli s tím, že jenom žádáte o pomoc a o podporu, aby to nebylo vnímáno jako nějaké bonzování nebo něco podobného. Skutečně ta všímavost a pomoc těm druhým je užitečná i v tuto chvíli, protože opravdu to někdy nemusí nějaký jedinec umět. Nemusí umět to říct a už vůbec si s tím neumí poradit. Stát to sám nebo sama, rozumím. Když se bavíme o vyučujících, tak bych se ráda dotkla takového tabu. A to je závislost u vyučujících. Máte ze své praxe zkušenost, protože já si myslím, nebo mám zkušenost ze svého života, že se to může stát. Máte z praxe zkušenost, že jste něco takového zažila, že se to může stát, že ten vyučující naopak nikoli ten studující nebo dospívající trpí nějakou formou závislosti? Pojďme si uvědomit, že učitelé jsou taky lidi a taky mají svá zranění, své životy, svá trápení. Samozřejmě i já jsem se s tímhletím potkala už teda v hlubší minulosti, kdy na základní škole jsme měli výborného pana učitele, který ale postupem času si nedokázal odepřít alkohol, takže si ho nosil i do školy. Nakonec vlastně ještě předtím, než ta závislost došla do fáze, kdy už ji opravdu nebyl schopen zvládnout, tak se stal ředitelem základní školy a my jsme zažívali jako děti to, že v podstatě na jednu stranu byl jeden den velmi vstřícný a velmi veselý, nebo v jeden moment velmi vstřícný, velmi veselý, přátelský. Další moment byl až jako nepřátelský, agresivní, nervózní, nesoustředěný. Výuka pak v podstatě vedla úplně jiným
směrem, než by mohla vést neužitečně. Takže za mě užívání těchto různých substancí vlastně není v souladu v žádné roli a v žádné profesi. Takže je fajn, když i učitelé si dokážou přiznat, že jsou taky lidi a že třeba nemusí někdy některé situace zvládat bezchybně a něco je může zranit. A i oni mají příležitost k tomu si rozklíčovávat ty svoje věci v životě a může to mít jenom a jenom pozitivní dopad na děti. Pojďme si znovu uvědomit, že jakákoliv profese vyžaduje přítomnost, plnou soustředěnost a plné vědomí. A veškeré tyto látky, nemusíme se bavit jenom o alkoholu, ale můžeme se bavit o lécích na uklidnění, můžeme se bavit třeba i o té marihuaně. Všechno to jsou látky, které naši pozornost ovlivňují. Po různě dlouhou dobu některé stimulují, některé naopak uklidňují, ale každopádně tu vědomou pozornost ovlivňují. A pokud zodpovědně přistupuju ke svému životu i ke své profesní roli, tak bych si měla uvědomovat i to, že pokud chci děti například něco naučit a předat jim nějakou část teorie, tak bych u toho měla být plně vědomá a plně přítomná. A je fajn vědět, že i třeba takové ty látky, které se berou jednou za čas, jako je například, nevím, první, co mě napadá, Neurol, ten se bere na sklinění, nebere se pravidelně, bere se prostě třeba jako jsou léky na spaní nebo něco takového. Aspoň teda tu zkušenost mám s tím já, ne osobní, ale v osobním životě, tak je dobré vědět, že prostě na nějakou dobu jsem tou pozorností ovlivněna. Tak jako existují léky, při kterých není užitečné řídit auto, tak existují i medikamenty, kde je dobré to nenosit do školy. Opravdu vědomně se snažit a cílit na zlepšení nálady, najít si nějaký užitečný motiv, proč vlastně je fajn dneska do té školy jít, proč třeba je dobrý jít do té třídy, co novýho těm dětem bych mohla ukázat, jak jim tu výuku třeba obohatit. Je to vždycky na každém z nás, ale vždycky se nějaký ten prostor pro jinou cestu, než je ta nějaká medikace nebo nějaká ta substance, která mě ovlivní po nějakou určitou dobu, tak vždycky ta cesta existuje. Než nějaká berlička. Ano. To klade asi vysokou zodpovědnost na každého jedince, uvědomit si, proč to dělám, to, co dělám, proč si beru Neurol před vyučováním nebo si naleju panáka. Jak jste říkala o tom vašem panu řediteli, který už byl opravdu potom na tom tak špatně, že asi ani nevěděl, co se s ním děje, jak přijít na to dřív, než k tomu dojde. Já sám, nebo já sama, jak můžu si na to přijít, co jsou taky poznávací znaky pro mě osobně. První, po čem bych asi pátrala, je ten takový vnitřní nekomfort, kde vlastně se cítím nespokojená, kde se cítím nešťastná nebo naštvaná. Prostě takové ty nepříjemné pocity. A co mě ty nepříjemné pocity způsobuje? Protože ono se stane to, možná, že ty nepříjemné pocity budou přicházet častěji. Spouštěčů může být neustále víc, pokud to neřeším. Můžu být čím dál tím hlouběji nespokojená se životem nebo v nějaké jeho části. A opět je dobré umět si toho všimnout, neskrývat to, neházet to pod koberec, protože pod tím kobercem to stejně zůstane a začasto začne pěkně smrdět, ale řešit to hned. Nebát se toho, nebát se prostě komunikovat. A určitě i tady mezi učitelama bych apelovala na tu všímavost stejně jako u dětí. Všimnout si na tom druhém, že ho třeba opravdu něco trápí nebo že řeší nějakou těžkou životní situaci. Samozřejmě ty léky jsou těžce rozpoznatelné, ale je jasné, že prostě by neměli učitelé nějaký alkohol nebo něco podobného vůbec do školy nosit na to, aby se třeba zúčastňovali nějakých hromadných akcí s dětmi a podporovali je v tomhletom chování. A mít na paměti i to, že ty prevence, které vlastně přednášíme těm dětem, platí i pro nás. Tak to jste mi krásně navnadila na další otázku, která už se bude víc týkat vaší práce. Co pro osvětu nebo prevenci mohou udělat výchovní poradci a poradkyně nebo školní psychologové, ale i třeba právě vyučující, jak vás mohou kontaktovat a co vy s nima potom budete provádět, aby věděli, jak mohou reagovat na podobné situace? Kontakty veškeré najdete na www.janamaximova.cz, kde jsou jak e-mail, telefon, přes jméno Jana Maximová jsem dohledatelná na sociální
sociálních sítích a jméno Jana Maximová figuruje právě i v tom Prostoru Plus v Kolíně pod projektem Lehkost, kde už vlastně s některými školami, protože je to nová spolupráce, tak proto mluvím o tom, že už s některými školami jsem takto ve spojení a těch škol bude přibývat. Práce nebo společné potkávání funguje většinou jedna na jednoho, ale zajišťují i skupinové koučování nebo skupinová setkávání na určité dané téma. A pokud je ta spolupráce jedna na jednoho, tak většinou pracují se svými klienty na 6 až 12 týdenních setkáváních. To znamená, že ty první pokroky jsou zvládnutelné a nově nastavené v životě, již třeba po těch 3 měsících, v následujících 3 měsících prohlubujeme ty naučené postupy a rozšiřujeme o další užitečné přístupy tak, aby se lidi dokázali otevřít své zranitelnosti, uměli se stydět, uměli se i vinit, uměli se i zlobit a současně se ale uměli i smát a měli dostatek příležitostí k tomu, aby se smáli v každodenním životě a nejenom proto, že mám k tomu jenom nějakou extra příležitost, protože ten život si umíme udělat velmi příjemný a velmi krásný. Já si myslím, že všichni lidi jsme šikovní, jenom si to občas neuvědomujeme. Setkávání přímo třeba s nějakou tou úzkostí nebo se závislými, ať už jsou to velcí nebo ti náctiletí, tak to se děje formou koučovacího setkání. To setkání je velmi důvěrné, intimní, kdy teda víc mluví ten klient, já spíš naslouchám, doptávám se a nebo spolutvoříme, takže vlastně hledáme společně nějaké ty možné přístupy a úhly pohledu, které rezonují s tím klientem. A pokud je potřeba, tak zařazují i vlastně ten terapeutický přesah. Já tomu říkám, že si zobeme z té minulosti jenom ty zkušenosti, které nám to propojí do přítomnosti a do budoucnosti, které nám slouží k tomu uvědomění si, proč jsme dali něčemu význam, který nám třeba sloužil v dětství, ale v dospělosti už nás to likviduje nebo brzdí. A tam je dobrý to uvědomění, co nám sloužilo dřív a co už teď v dospělosti pro tu přítomnost i pro ten budoucí život nepotřebujeme. A k tomu právě slouží různé ty techniky, ať už je to vnitřní dítě nebo to vnitřní přijetí, k tomu, kdy pracujeme s trošku změněným stavem vědomím a pomáháme těm lidem najít tu nitku od té minulosti skrz tu přítomnost do té budoucnosti a jim se to pak všechno tak hezky jako pospojí a zacvakne a dojde k tomu pochopení a následnému prolnutí, že se mají od čeho odrazit a postavit si to do té budoucnosti daleko užitečněji, že vlastně jdou s novou zkušeností do toho života. Ty konzultace, které by mohly vést k nějaké následné péči, tak ty jsou spíš takového mentoringového typu, protože veškerá ta změna, která se děje, ať chceme nebo nechceme, se děje skrz nás. Takže je tam částečně mentoring, ale částečně i nějaká ta forma koučování, kdy otvíráme nějaké to zranění, na které narazíme. Principy toho uzdravení z nějaké závislosti asi budou podobné u dospělých a u dospívajících. Přesto mohli bychom si říct takový příklad, jak vypadá spolupráce právě s dospívajícím nebo dospívající, kteří mají problém s počínající závislostí nebo naopak se vyletěli z něčeho, co bylo nepříjemné a snaží se jako zůstat na té zdravé cestě. Jak to vypadá takhle s těmi dospívajícími? Je to stejný? To znamená, že jste říkala 6 týdnů? Vlastně pracujeme s takovými ucelenými metodami, které trvají buď to 6 až 12 týdnů. Frekvence potkávání může být u někoho týdenní, s někým se potkávám jednou za 14 dní, ale ta maximální frekvence je tak jednou za 10 dní. To znamená, ten klient si může vybrat, jestli se budeme potkávat 4x do měsíce, 3x do měsíce, 2x do měsíce a na základě toho pak vlastně pracujeme s těmi danými metodami a pokračujeme do nějakého úspěšného cíle. Součástí těch metod je vlastně uvědomit si i u těch 12letých,
kam jako třeba v tom životě chtějí směřovat, co mají rádi, co naopak rádi nemají. Skrz ty příjemné i nepříjemné pocity se vlastně znovu poznávají, akorát z jiného okna na sebe koukají. Učíme se společně mluvit o těch emocích, mluvit o tématech, o kterých se jim třeba těžce mluví. Učíme se společně otevírat se a pracovat s těma nepříjemnýma pocitama tak, abych jednak to nebrala jako boj, nebrala ten nepříjemný pocit jako nepřítele a dívala se na něj spíš jako nějakého průvodce, který mi přišel něco ukázat a přišel mě něco naučit. Závislost, jak jsem ji pochopila já, je takový celoživotní boj. Kdo prošel závislostí, tak ví, že to vlastně nikdy nekončí a to pokušení prostě je pořád přítomný. Měla byste nějakou konkrétní strategii nebo princip, jak se vyhnout dlouhodobě recidivě? Hovoříte o tom mít nějaký životní cíl, nějakou životní náplň, ale co třeba, když pak kdokoliv, ať už to dospějící nebo dospělí, se potká právě s tím zdrojem té závislosti přímo, a ačkoliv prožívá šťastný život, tak to pokušení tam je. Dokážete nějak tady to souborem cviků nebo myšlenkových pochodů nějak se tomu vyhnout? Určitě pracujeme jednak na úpravách prostředí, protože každý člověk je součástí takzvaně 9 prostředí a to je jedna taková ucelená metoda, se kterou pracuji se svými klienty. A díky tomu se učíme s těmi klienty právě postavit se v těch jednotlivých situacích ke všemu i ke všem těm rizikům tak, aby ten klient ohrožený nebyl. Úpravou prostředí může být třeba i napsání si na takový lísteček ty první kroky, které udělám, když mě přepadne bažení, což je velmi silná touha po nějaké té substanci. Nebo když mě přepadne nějaký nepříjemný pocit a já budu mít chuť prostě utíct a ulevit si tím, že si dám toho panáka, tak každý sebou nese takovou kartičku, co vlastně může udělat, ať už se napít vody, zavolat někomu, jít se projít, jak vlastně si pomoct v těch prvních chvílích odvrátit ty myšlenky, které mě vedou zpátky k té závislosti. To je taková ta nejrychlejší věc. A mít samozřejmě někoho na telefonu, vždycky říkám i těm klientům, protože v podstatě ten největší posun s těmi klienty se neděje na těch setkáních, ten se děje právě mezi těmi setkáváními, protože na každém setkání si ten klient přichází na nějaké konkrétní kroky, které zavádí do svého života. V tom je to jiné, že vlastně my jenom nemluvíme, ale my vlastně hledáme a designujeme ty praktické kroky, které ten klient zařazuje do života. A já vždycky i těm klientům říkám, že kdykoliv budou potřebovat, můžou i napsat SOS nebo prostě něco tak, abych se jim mohla okamžitě ozvat a nebo zprostředkovat i nějakou následnou pomoc, pokud třeba to v tu danou fázi už nebo v ten daný moment nebude přímo pro mě. Takže to je věc číslo 1. Věc číslo 2 je neustále pracovat na sobě a na tom přístupu. Nebát se toho, že do toho spadnu, ale mít pokorně na paměti, že tu zkušenost si sebou nesu. Takže třeba pro mě vím, že nebudu zbytečně riskovat a nebudu pít, protože vím, že by mě to mohlo prostě nastartovat ostatní procesy, které by mě mohly ohrozit na tom mém střízlivém životě. A právě, že i já pracuji sama na sobě a pracuji na tom svém přístupu, tak mám daleko víc možností. Našla jsem si nové možnosti, jak si do života přinést radost a nemám tu potřebu utíkat někam k nějaké berličce, aby mi bylo líp. Takže se všema klientama pracuju tak, aby si uměli v životě najít tu radost. I když třeba nemají nějaký ten cíl, ale ono ten cíl může pro ty klienty znamenat mít prostě klidný, pohodový a šťastný život. A každý pod tím může vidět něco jiného. Někdo to má u koní, někdo to má v harmonický a rovnovážný rodině. A to je právě to krásný, že každý jsme jedinečný a u každého hledáme tu cestu a ty pomocníky, který vlastně můžou si do života zařadit každý den, hledáme přesně pro ně.
Tak problematika závislosti je teda nejenom velmi komplexní, ale taky, jak je vidno, tak velmi individuální. Hmm. Takže jsme ji určitě nestihli probrat úplně celou a nicméně vám moc děkuju, že jste se zastavila v podcastu Zapojíme všechny. Ještě připomenu webové stránky janamaximová.cz, kde vás mohou kontaktovat jak rodiče, tak vyučující, tak lidi, kteří třeba tíhnou k nějaké závislosti a měli tu odvahu si to přiznat, aby vám mohli zavolat a domluvit si konzultaci. Vám teď poděkuju za návštěvu a budu se těšit někdy na viděnou a naslyšenou. Já vám taky strašně moc děkuju všem, přeju vám i všem posluchačům, přeji báječný den. A přeju všem, aby se nebáli snít a aby si dovolili si myslet, že všechno, co si můžou vysnít, je možné. A já děkuju za pozvání a bylo mi ctí, že můžu tady s vámi pár nějakých chvil strávit a sdílet nějaké zkušenosti týkající se této problematiky. Děkuju moc. My taky moc děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.